Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska tady mám pro vás vánoční tipy. Vánoční tipy pro každýho, kdo chce sobě nebo někomu ve svém okolí nadělit trochu víc zdraví. Přesně tak, ono víte, že zdraví se jako nutně nedá koupit, jako že byste šli do obchodu a koupili si pár kilo zdraví, to je samozřejmě blbost, ale z velké části zdraví je postavený na našich návycích a našich rozhodnutích. Na tom se asi shodneme a určitý vzdělanosti o tom, že víte, jak funguje vaše tělo, v jakém prostředí se pohybujete, jak to prostředí vás ovlivňuje a tak dále. A to se týká ať toho fyzického zdraví nebo psychického zdraví. A já tady mám pár z větší části technologických produktů, které vám můžou pomoci s tím, zjistit v jaký fázi, ne v jaký fázi, ale jak je na tom vaše zdraví a když ho chcete měnit, tak být schopný trackovat to, že ho měníte a jestli ho měníte tím správným směrem. Žádný z těch produktů není náhražka jako lékaře, drahých specifických měřících produktů, který mají v nemocnicích a tak dále, jsou to, řekněme, consumer products, jsou to věci, které může běžně člověk používat, ale můžou mu v tomhle tom směru pomoci, aby byl zdravější, pokud se rozhodne být sám zdravější. Já jsem tady měl jedno video, kde jsem mluvil o tom, jak vlastně zdraví a vlastní rozhodnutí, ale to teď za parku. Dneska to bude primárně o těch typech. A začnu produktem, který jsem teďka zjistil používám ze všech těch, o kterých budu mluvit nejdýl. A to budu mluvit třeba i o Apple Watch, logicky, který používám od první generace. A co používám opravdu nejdýl, je tohle. Jsou váhy od Withings. Já jsem se schválně šel podívat do jejich apky a nejstarší měření váhy mám z roku 2010, z dubna 2010, takže nějakých jako v podstatě 12 let používám jejich chytrý váhy na měření. Jednak váhy, jednak hladiny tuku nebo procent tuku, teďka to samozřejmě vedle váhy aktuální generace umí změřit jednak BMI, BMI, což je něco, co bych asi možná úplně jako nebral jako to nejdůležitější, ale muscle mass, čili svalovou hmotu, procenta tuku, zadržovaná voda, nebo prostě kolik vody máte v těle, a zároveň vascular age, to znamená, je schopný vám to říct, jestli reakce vašeho srdce odpovídá vašemu věku. Asi tahle bych tako řekl velmi zjednodušeně. Co je důležité, že vy k tomu samozřejmě máte aplikaci, tu aplikaci máte stejnou, jako používáte na Withings hodinky, o těch jsem tady mluvil pár měsíců zpátky. A velká výhoda celé té věci, aspoň za mě, je jednoduchost té aplikace, jasné měření, sledování trendu. Já chápu, že teďka každý to může jako challengeovat, váha ráno, váha večer je jiná, procenta vody a tak dále, jestli jako ta hodnota, kdy vám to změří svalstvo, je jako skutečná. Jasně, že není jako stoprocentní, ale důležitý jsou trendy, právě už jenom protože na denní bázi se vám jako váha mění samozřejmě, budou se vám měnit ty čísla, ale pokud budete měřit každý den, anebo prostě jednou týdně a prostě uvidíte trend, jestli váha jde dolů nebo jde nahoru podle toho, co zrovna potřebujete, jestli chcete zbavovat tuku, nebo chcete nabírat svalstvo a tak dále. Jak bylo vidět samotného, mě překvapilo, že vlastně 12 let Withings používám. Samozřejmě to není pořád jedna a ta samá váha, já jsem měl možnost vyzkoušet několik generací od těch základních, která se vlastně v určitý obměně prodává do dneška, což je Body, která primárně měří váhu, je to prostě trackování váhy jako takový. Body Plus, což je vyšší varianta, která vedle váhy vám měří to, co jsem popisoval i tady, ne všechno, ale samozřejmě primárně procenta tuku, procenta svalové hmoty, BMI a můžete sledovat i ty primární, nejenom ty, ale tady ty primární jednotky. Ta nejvyšší varianta je ta kardiosložka, která je schopná měřit rychlost pulzní vlny a vlastně tuho stepen a podle toho vás, nechci říkat jako připravit, ale je schopná vám natučit jako zpětnou vazbu na tom, jak na tom je váš srdeční systém. Myslím si, že i podle věku a podle toho, co všechno chcete trackovat nebo sledovat v rámci času, dává smysl vybrat tu správnou váhu. A samozřejmě podle ceny, kterou chcete investovat a podle toho, co všechno chcete sledovat, dává smysl si vybrat tu váhu, která vám bude odpovídat. Výhoda, máte to v aplikaci jste schopni sledovat právě ty změněné trendy a samozřejmě to navázat na Health od Apple. A abych nezapomněl, přímo v popisku videa najdete odkaz na kompletní portfolio Withings. Něco, který tady mluvím strašně dlouho a zmíním rychle, protože na to jsou samostatný videa, který tady mám, Oura Ring. Přestože Apple Watch dneska pro mě nabízejí tu variantu, kdy jste schopni používat na trackování spánku, Oura je pro mě takový jako nejmíň invazivní záležitost, kterou prostě na noc používám ten prsten na den a vlastně mi jako v tomhle směru vyhovuje úplně nejvíc. Já vám dole dám odkaz na samostatný video, kde jsem to řešil, možná jste viděli i
speciální variantu z Gucci, kterou udělali, která si myslím už zase nedá koupit, měli druhou generaci, oni vždycky to mají jako dropy, že to na chvíli prodávají, pak už se to asi koupit nedá, nebo dokud se nevyprodají zásoby, ale za mě jako Sleep Tracker je to ta nejlepší varianta. To, co já primárně sleduju, je recovery, to znamená po předchozí fyzický lomeno psychický námaze dostal jsem se do fáze, kdy jsem připravený dobře na další den, což většinou poznáte podle toho, jak kdy máte nejnižší tepovou frekvenci v noci a nakolik spadne. A druhá věc, která mě zajímá, je HRV, to znamená schopnost odolávat tělu vůči stresu. Čím vyšší číslo, tím lepší. Já jsem taky na Instagramu postoval některé screenshoty třeba z doby, kdy jsem teďka zkoušel jíst čistě jako bez cukru, jak to ovlivňuje cukr, jak strašně to ovlivňuje alkohol a tak dále. Pokud jako Aura je pro vás něco zbytečně drahého, já si myslím, že to je hezký dárek, ale pokud je to pro vás něco zbytečně drahého, Apple Watch pořád funguje v tomhle směru taky velmi dobře, jenom je prostě musíte nosit na noc, musíte tam vymyslet, kdy a jak je budete nabíjet. A to se bavíme, i když máte ultra, tak prostě jednou za dva dny prostě potřebujete nabít. Takže tam je to, co tam budete řešit. Na druhou stranu z hlediska fitness, měření nějakého jako pohybu, chůze venku, sportu a tak dále, samozřejmě Apple Watch dávají větší smysl než Aura. Aura je skvělá na spánek, ale je slabá na sport. Naopak Apple Watch jsou za mě jako velmi silný v té sportovní aktivitě. Řekněme pro běžného člověka, máte pak další sportestry, který jdou mnohem víc do hloubky, ale Apple Watch pro běžného člověka, který si jde zaběhat, jde si zacvičit, zahraje si nějaký sport, udělá procházku a chce mít nějakou zpětnou vazbu, vědět, jak funguje, tak to za mě funguje skvěle. Já věc, co teďka hodně používám a zmiňoval jsem taky na Instagramu, je aplikace Zero, která vám v podstatě měří nebo trackuje, jak dlouho nejíte. Řekněme fasting nebo přerušovaný intermittent fasting, to znamená přerušovaná hladovka, která vlastně, jsou tam určitý modely, v principu to doporučení je 13 hodin v kuse nejíst, což většinou uděláte tak, že prostě naposledy stanete v 7 večer a nasnídáte se v 8 ráno, v podstatě máte takový ten 3-hodinový cyklus, což souvisí hodně i s cirkadiálním kódem, k čemu se ještě za chviličku dostanu. Ale je to pro mě jako hezká trojkombinace, ta váha od WeThings, Apple Watch na měření aktivity, ta aplikace Zero na to, jak dlouho jsem nejedl, a Aura Ring. A je strašně zajímavý sledovat ty data, jak z toho padají v případě, že na sobě něco změníte. Samozřejmě ty aplikace, ty produkty sami o sobě nic neudělají. Vždycky je to o tom, co změníte vy ve svém chování. A to se pak projeví v těch datech, které můžete analyzovat. Poslední doporučení knihy. Já jsem na začátku mluvil o tom, že zdraví je postavený taky na tom, nebo naše zdraví je postavené na tom, jaké informace máme a jak jsme schopni ty informace aplikovat. To znamená, potřebujete vědět informace o tom, co to znamená být zdravý a jak funguje vaše tělo, abyste byli schopni něco na sobě měnit. Novej pohled, nebo není úplně jako novej, ale něco, co se teďka hodně řeší, je téma cirkadiálního kódu, což je v podstatě rytmus těla, timing těla, časování. Jo? Velmi jednoduchá myšlenka, že je rozdíl, když si velký jídlo dáte v poledne, anebo když se dáte o půlnoci. Ono to je absolutně logický, jo? Ale když člověk chápe, jak jeho tělo funguje, jaký má cykly, nebo jaký je rytmus toho těla a jak ho ovlivňuje světlo před spaním, nebo jak ho ovlivňuje první jídlo, který si v průběhu dne dá, jak ho ovlivňuje, jak dlouho nejí, třeba právě jak se zase mluvil o těch 13 hodinách, nebo drží 16 hodinový hladovky, tak vlastně dokáže fungovat a udržet si, řekněme, svoji váhu a své zdraví bez toho, aby trpěl hlady. To je možná jako velmi rychlej a zjednodušený jako prodejní pitch, jo. Ale tady to je jako za mě strašně zajímavý. A je to podle mě něco, co člověk měl jako úplně nejdřív vycházet, než začne řešit, jestli má poměr bílkovin a tuku a sacharidu. Což je samozřejmě taky důležitý, ale tady to je úplně jako ta baseline, ta spodní část. Mají teďka i novou variantu, dodatek té původní knížce, který se jmenuje Cirkadiální kód proti cukrovce, což je nemoc, která víc a víc ovlivňuje naší populaci. A tady se snaží vysvětlit, jak proti cukrovce fungovat právě pomocí pochopení rytmu vlastního těla. Super knížka, určitě doporučuji. Druhá je ještě to promysli. Já jsem tady v jednom videu mluvil o tom, že mě nevadí změnit názor, že vlastně mít stálý názor je vlastně velmi nebezpečný, protože si názor uděláte v 18 letech a celý život si myslíte, že nějaký věci jsou nějak a nezměníte se. Tady ta knížka to vlastně podporuje v tom smyslu, že můžete mít radost z toho, že zjistíte, že jste se mýlili, protože v tu chvíli jste vlastně
Když zjistíte, že jste se v něčem mýlili, tak se stáváte chytřejším, protože se objevili nějaký nový pohled. Tady to je knížka, která vám pomůže v tom pochopit, proč je to fajn a jaký otázky si ještě tak pokládat. 4000 týdnů, řešili jsme hodně v podcastu Středověk. Mě vlastně na tomhle baví věc, kterou jsem tady řešil i hodněkrát z hlediska merče Memento Mori, života a tak dále. To znamená nějaká jako pomíjivost všeho. Všechno je pomíjivý, pokud se na to podíváte z buddhistického hlediska. A nejen z buddhistického, tak prostě jako všechno je pomíjivý, všechno jednou skončí. A tady ta knížka vám vlastně uvědomění si vlastní konečnosti, aspoň pro mě je to vlastně jakoby antistresový pohled. Záleží tady dost možná na věku, pro mladší lidi tohle může být naopak extrémně stresový pohled, ale jakmile tohle jednou akceptujete, tak spousta věcí vlastně jako může jako let it go. Všechny ty knížky jsou od Melvilla, možná stěhnete ještě jejich slevovou akci Sweater 22, když ne, je to úplně jedno, ty knížky jsou stejně dobrý se slevou i bez slevy, určitě vám je doporučuji. A to je druhý video o vánočních tipech, tentokrát zaměření na zdraví. Jestli jsem na něco zapomněl, nebo máte nějaký tip na produkt, který by se měl patřit, který by měl zaznít, tak hodejte do komentářů pod video. Díky moc a mějte se fajn, ahoj.